Vítejte u zpráv z Ústeckého kraje s datem 27. července. Hlasujte pro město Litoměřice v ekologicko-energetické soutěži. Výstava Felixe Holzmana se stěhuje z Litoměřického hradu na Radnici. Velká fotografická soutěž v Litoměřicích hledá soutěžící. Vysoká škola ekonom v Litoměřicích se představuje. Přestože zkrocení zlé ženy William Shakespeare napsal už v závěru 16. století, je stále aktuální a líbí se i v roce 2018. V Severočeském divadle v Ústí nad Labem se o tom mohli přesvědčit všichni ti, kteří dorazili na premiéru v režii Mariky Hanouskové. Rodačka z Prahy, která v Ústeckém divadle s velkým úspěchem uvedla již baletní představení Sněhová královna, se domnívá, že zkrocení zlé ženy je komedie pro všechny generace. Představení Zkrocení zlé ženy od Williama Shakespearea je komedie, která se zabírá tématem věčným, stálým, neustálým vztahem muže a ženy. Jo, je to o zkrocení Kateřiny, dcery Baptistovy, která je vzpurná, temperamentní až moc, takže se Baptista otec bojí, že neprovdá svou dceru. A pokud neprovdá starší dceru, tak pak neprovdá ani druhou mladší dceru Bianku. A o tom to vlastně celé je, že jestli najdeme ženicha pro Kateřinu, což je Petruccio, úžasná taky charakterní role, a potom následný manželství tohoto hlavního páru, jak se vyvrbí, jak se Kateřina mění postupně a vlastně jdeme do finále, kde Petruccio nakonec vyhrává sázku, protože jeho žena se ukáže jako nejúctivější a nejposlušnější, když tak řeknu, v dnešní době to zní zvláštně. Ale tehdy opravdu, i tehdy to tak bylo, protože v renesanci, kdy tento příběh Shakespeare napsal, tak do té doby byla žena v každé hře, v písních celkově vyobrazovaná jako opravdu cnostná, poslušná panička. A Shakespeare poprvé uvádí toto hru a vzbudilo to velký rozruch, protože takhle ještě žena nikdy nebyla ukázána. Temperamentní, dominantní, prostě vzpůrná symetrika, která se tam ukáže. V hlavních rolích se divákům představí Zuzana Novoborská a Robert Királi. Zdá se, že Marika Hanusková nemohla zvolit lepší obsazení. Na tom dá hodně dobře vyřádit. Je to takový barevný herecky a to hraní je jako moc fajn, že člověk nejenom, že tancuje, ale u toho i hraje. Je to takový zajímavý z toho hereckého hlediska, že se na tom dá opravdu vyblbnout. Je to pro mě skvělá zkušenost, je to fakt super role. Taky právě se taky na to může jakože člověk vyřádit, protože já vlastně nejsem takový jakože ten nabitý, takový ten, který se s každým hádá. Takže tohle bylo jako pro mě, je to super role, takže je to fakt, že si to užívám. Premiéru v Ústeckém divadle si nenechal ujít ani tanečník a choreograf Vlastimil Harapec, který rozhodně nešetřil chválou. Já jsem vždycky rád, když je ta odezva u toho obecenstva tak jakože bez toho, že někdo tomu jakoby rozumí nebo nerozumí, protože buď to, když tomu divák rozumí, tak to je to nejlepší hodnocení, co může být, a já myslím, že to bylo na tom úspěchu vidět a bylo to skvělé představení, jsem moc rád, že se to tak povedlo všecko. Mariku Hanouskovou přišel na premiéru Zkrocení zlé ženy podpořit také její profesor z hudební a taneční fakulty Akademie muzických umění v Praze Daniel Wiesner, u kterého tanečnice a režisérka v jedné osobě právě studuje. Já jsem už byl na generálce se podívat a docela mi překvapilo, jak tomu Marika přistoupila, že to mělo určitou dynamiku. Mělo to i obsahovou vzdělnost a humor. Takže v podstatě to jsou hlavní součásti té komedie. Město Litoměřice se zapojilo do prestižní energetické a ekologické soutěže E.ON Energy Globe a postoupilo do druhého kola v kategorii obec s přihlášeným projektem Litoměřice město s energií. O vítězi rozhodne veřejnost v online hlasování, přičemž každý z hlasujících může vyhrát 4měsíční zapůjčení vozu Škoda Kodiaq, vysavač Miele, dárkovou kartu od Hornbachu nebo sadu dlát a šroubováků. Hlasovat je možné až do 30. září. Cílem soutěže
soutěže je ocenit projekty a nápady, které pomáhají šetřit přírodu a energie. Litoměřice se dlouhodobě snižují energetickou náročnost městských budov, zavádí ekologická a energetická zlepšení a snaží se inspirovat své obyvatele k trvale udržitelnému rozvoji města. Například finančním příspěvkem nebo pořízením solárního systému pro přípravu teplé vody. Litoměřice se rovněž renovovaly 3 mateřské školy v energetickém standardu blízkém pasivním domům a metodou EPC renovovali dalších 13 městských objektů. Město rovněž využívá elektromobily a elektrokola, podporuje hydroelektrárnu a přes 3000 metrů čtverečních podpořených solárních kolektorů nebo solární elektrárny umístěné i na střechách městských budov. Dalším ze záměrů města je například hlubinný geotermální vrt. Jehož tepelnou energii plánuje město využívat v systému centrálního zásobování teplem. V plánu je i vybudování první energeticky aktivní veřejné budovy v České republice, bytů pro mladé začínající rodiny. Pokud si i vy myslíte, že si Litoměřice za svůj energetický progres zaslouží ocenění, hlasujte pro ně na stránkách www.energyglobe.cz. Já vás chci požádat o to, abyste podpořili náš projekt, který je velice dobře připraven, abyste hlasovali. Každý, kdo hlasuje, může být vylosován a získat hodnotné ceny. Možnost hlasování je do 30. září. Předem vám velice děkuji. Litoměřická výstava věnovaná Felixi Holzmannovi se stěhuje. Město se jí rozhodlo přesunout z prostor hradu, kde byla méně na očích, do sálu Městského úřadu na Mírovém náměstí. My jsme přesunuli síň Felixe Holzmanna z hradu sem na radnici, protože tady je to velmi blízko informačnímu centru, takže pro návštěvníky, pro turisty i naše obyvatele bude ten provoz tady mnohem komfortnější. Felix Holzmann patřil k nejvýraznějším a nejosobitějším českým komikům druhé poloviny 20. století. Ačkoliv se narodil v Teplicích a zemřel v Chemnitz, domovem se mu staly Litoměřice. Výstava věnovaná výrazné osobnosti českého humoru nabízí řadu civilních fotografií z komikova života, snímky dokumentující jeho vystoupení, repliku komikovy Bisty, několik autentických předmětů, které používal v již legendárních scénkách, včetně rozprašovače lesní vůně. V expozici si můžete poslechnout nikde nepublikované rozhovory či vyprávění vtipů. Místnost, kde bude Holzmannova expozice znovu otevřena, chce ovšem město ještě využívat jako sklad na volební materiály. K otevření proto dojde až po říjnových volbách. Šikovní fotografové obdivující krásy českého středohoří zpozorněte. Blíží se totiž u závěrka 7. ročníku soutěže Život a cestovní ruch v českém středohoří, vyhlášená v létě loňského roku skupinou Fotoporod. Fotografie lze zasílat již jen do 31. srpna. Poté zasedne porota složená z profesionálních i amatérských fotografů, která vybere ty nejlepší. V soutěži pro letošek dochází ke změně pravidel. Vyhlášená je pouze jedna kategorie, která je společná pro jednotlivé snímky i série. Přihlásit lze 1 až 3 kusy jednotlivých fotografií nebo jednu sérii o maximálním počtu 4 snímky nebo obojí současně. Sběrným místem pro fotografie je infocentrum v podloubí radnice na Mírovém náměstí. Více informací o pravidlech stejně jako vítězné snímky z předchozích ročníků naleznete na webových stránkách www.e-fotosoutěž.cz. Fotosoutěž je přístupná všem fotografům, to znamená amatérům i profesionálům. A vyhodnocení a vernisáž výstavy potom bude začátkem listopadu v Kulturním a konferenčním centru v Litoměřicích. Konzultační středisko v Litoměřicích je organizováno ve spolupráci s Českou zemědělskou univerzitou, provozně ekonomickou fakultou. U nás je možné studovat obor veřejná správa a regionální rozvoj ve formě kombinovaného studia zakončeného titulem buď bakalář nebo titulem inženýr. Tyto obory jsou akreditované ministerstvem školství.
hrozně ekonomická fakulta. České zemědělské univerzity je nejlepší ekonomická fakulta v České republice a ten obor veřejná správa a regionální rozvoj je jeden z těch mladších. My v rámci toho oboru se snažíme vzdělávat studenty v oblasti ekonomie a managementu zaměřené na státní správu a samosprávu. Výuka v konzultačním středisku Litoměřice probíhá o sobotách a nedělích, pravidelně zhruba tak dvakrát do měsíce a v jednom semestru absolvují studenti zhruba 6 konzultací. Přijímací zkoušky do oboru veřejná správa a regionální rozvoj se nekonají. Podmínkou pro přijetí do bakalářského stupně studia je mít maturitní vysvědčení a do magisterského stupně studia pak minimálně bakalářský titul. Další podmínkou je včasné podání elektronické přihlášky. Divadelní léto v Budyni nad Ohří zve na svůj další koncert. V neděli 29. července od 17 hodin se představí Daniel Hůlka s kapelou. Mladou kapelu Profesoři a já Daniel Hůlka tvoří talentovaní hudebníci, které Danielův zpěv doprovodí hrou na nejrůznější hudební nástroje. Během koncertu budou posluchači překvapeni především tím, že se toto hudební seskupení postupně celé rozespívá a známé písně uvede ve zcela nových hudebních aranžmách. Přijďte 25. srpna sem na Meladu, bude tu triatlon, kvadriatlon, budou závodit muži, ženy, děti, štafety. Já tu budu a společně si to úžasně užijeme. Není kde zaparkovat, není divu. Průměrný vůz je odstaven každý den po dobu 23 hodin, přičemž průměrný motorista používá 2 až 5 různých parkovacích míst denně. To přináší velké nároky na prostor. Každé parkovací místo potřebuje přibližně 12 až 30 metrů čtverečních. Česká republika zaznamenává v posledních letech strmý nárůst počtu motorových vozidel. Od roku 1990 vzrostl počet osobních automobilů na počet obyvatel více než dvojnásobně. V Praze by odstavená vozidla zabrala plochu až 3x větší, než je plocha historického centra. 3,5metrovým úsekem může přitom ve městě projet za 1 hodinu v osobním automobilu 2000 lidí, kdežto autobusem 9000, na kole 14000 a pěšky projít až 19000 lidí. Potřebujeme místa pro setkávání, chodníky, obchody, relaxaci, kulturu, sport, zeleň a mnoho dalšího. Veřejné prostory ve městě jsou omezené a nelze je využívat jen pro parkování. Pojďte to s námi změnit. Vytvořme Litoměřice dostupné všem. Seznamte se s plánem udržitelné městské mobility na www.litoměřicedostupnevšem.cz a na facebookových stránkách plánování dopravy v Litoměřicích.